Lili, hájí. Hájí a udělej bubáka. Lili, bubáka. Udělej, Lili, hájí. A bubáka. Hop. Bav. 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 Bav uděláme ještě, skovej se. Bav. Skovej se. Lili, udělej ještě hají, už se půjde spinka. Hají udělej. Tak, hodná hají, tak, hodná. A bav. Udělej bav. Bav. Skovej se, skovej se. Přikrej se, přikrej. Bav.